Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu si řekneme, jak hrát novou mapu Molendy s lightama. Pravděpodobně v budoucnu ještě někdy udělám další video i s jinýma třídama tanků, ale z nějakých důvodů s lightama jsem měl by far nejvíc dobrých bitev na této tý mapě a v tomto videu si řekneme proč a kde na té mapě hrát. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tato mapa je za mě osobně jedna z nejlepších a nejzajímavějších map, které ve hře máme. A hnedka si vysvětlíme proč. Já se tady pokusím dostat nějakým způsobem do ptačí perspektivy. A uh, elektronickou tuškou si zanalizujeme pozice na té mapě. Uh, začneme tady tím tím flankem, protože nepletuli se tak ta druhá bitva z toho druhého flanku, takže z téhle strany uh, vám řeknu pozice uh, od té jedné strany a z té druhé. Uh, takže s tady máte několik uh, variant, kam hrát. Samozřejmě je možnost jet někam sem na mid do těchto pozic, pokud máte, tak s depresí sem do tohoto nájezdu nebo sem na tenhle nájezd můžete tady potkat tanky co krosujou do města buď přes most anebo pod ním můžete tady spotnout TDčko někde tady nebo někde tady za tím bunkrem můžete vlastně spotnout celý cross sem do té levé části mapy která je hodně hulldownová tadyhle máte zajímavý kopečky pokud máte STBáka nebo nějaký takovýhle tanky jste tady docela král a pak je tady jako několik dalších spotovacích místeček, je tady keř tady u baráku, je tady tady keř na Openu, který ale tenhle ten keř jako není moc zajímavý. V čem je zajímavý tenhle ten keř? Když si tady schodíte tenhle ten stromeček, tak v nějakých úhlech máte zajímavý double bush pod ten... Um, někam jsem, já stejně nejsem úplně jistý, sám tu mapu ještě neznám úplně na 100%. Uh, takže to by byla levá strana mid, samozřejmě pokud, asi ne teda úplně s lightem, ale pokud máte hevinu, je samozřejmě taky určitě možný hrát město, který je velmi zajímavý. Je tady opět několik haldan pozic, pozic celá ta mapa je taková jako kopcovitá, to znamená, že se hevinou si můžete najet v podstatě kamkoliv sem. A pak, teď, pak jako záleží, co máte. Za tank. Pokud máte tank se sidescrapem, a můžete se uklidit někam sem, samozřejmě tady potřebujete trošku gun deprese, nebo sem, tady na těch nájezdech využijete uh, i, i, jakože hull down, z této strany taky. Uh, přijde, mi, přijde mi, že tahle ta strana, na kterou se teď díváme, z který budu startovat tady tu bitvu, tak je lepší. Má lepší město a má lepší, má lepší crossfire na midu. A druhá strana má zase lepší ten, jo, pardon, druhá strana má zase lepší ten levej flank. Uh, takže toliko. Uh, asi nějak nebudu jako víc do toho zabředávat, uh, ať tady nekecáme jenom 10 minut z ptačí perspektivy, podíváme se tady taky na ten gameplay. První bitva teda bude s krásným PBR baťáčkem, který, uh, já se teda omlouvám, jo, ale ten tančík je prostě nádherný, šíleně nádherný a, a taky velmi, velmi dobrý. Takže tady, já jsem tady <laughs> najel, ne, nenajel jsem do toho křoví, který jsem říkal, že je docela zbytečný. Já hodil jsem tady hodně agresivní spot, v podstatě až tady za tu ruinu. A doufal jsem, že si spotnu tady TD, anebo tady tanky na krosu. A takže ta, tady, tady, ta pozice byla relativně dobře zahraná a v tuhle tu chvíli, kdy já jsem si tady nespot tanky, tak mi bylo tak nějak intuitivně jasný, že celý tým bude ve městě. A tady si můžete najít nějaký pěkný pozičky, <laughs> Můj plán byl takový, že se schovám tady za ten bunkr a střílel bych ty tanky dozad, respektive dal klip, ujel a uh, pak vymyslel něco dalšího. Ale ejhle, objevilo se tady Full HP TP, takže já jsem hnedka tady musel jumpnout dolů a tady mi bohužel nestačí gun elevace, abych mu dal ráno. Takže já se teďka prostě seberu a odjedu. Nebudu fajit TP, který ještě spadl dolů a potkat bych ho v Haldaunu. Rozhodně to není nějak tank uh, v pozici, který bych měl. Takhle. Já bych hlavně ani neměl šanci tomu té pečku cokoliv udělat, pokud bych netrefil kopulku a s dělem z baťáka trefovat weak spoty takhle malý, jako je kopulka té Je takřka nereálný, pokud střílíte na nějakou ne úplně blízkou vzdálenost. Já jsem tady zrotoval, uh, zrotoval jsem na a našel jsem tady tanky. Našel jsem tady 7.5, který jsem hodil detrek. On asi nemá opravy, nebo si řekl, hm, já to opravím, že jo, nebudu vejstit. A já se tady snažím najít ještě ránu. Dávám mu ještě jednu, on mě se trošku štěstí misuje. A e, třetímu posílám. Bohužel track bez damage. A kaliber baťáka je docela dost malý, takže e, tyhle ty detreky s damagem jsou někdy docela komplikované. E, vidím, že animácká Škodovka si řekla, že nám najede e, do zadku Hevin. Já jsem řekl, ne, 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 ne. A myslel jsem ráno. Uh, takže tady bohužel uh, mám jenom poslední zásobníku, kterou teďka dávám do té Škodovky a ta 7-5 prostě, jak jste jako viděli, otočí se tak jakože velmi zajímavě. Takže tady mi bylo bohužel asi jasný, že uh, ta s 5 nebude nějak úplně dobrý teammate. Naštěstí jsme zabili tu Škodovku, měl jsem tady štěstí na tu uh, S-7-5, která mi dala za nula a teďka tady klasický baťáky gameplay, vy, co koukáte na můj kontent na už dlouho, tak tady to vám musí být velmi známý, tady ty playe. Najdete prostě mezi dvě, tři heviny, které na vás nekoukají, dáte klip, odejdete pryč. Všimněte si, že pořád hraju full HP. Samozřejmě měl jsem nějaký štěstí, že mě tam uh, pomysovali obě ty s 5, ale oni mají ještě hrozně HPček. A teďka jsem si řekl, OK, já prostě chci ten damage. Uh, tu s 75 5, pokud si ho poroluju, budu mít na klip. Ne, kecam, špatně jsem koukal, pardon, měl ho jednu ránu právě navíc. Tady mi dal ránu, což je velmi nepříjemný. A teď jsem se trošku bál, že se na mě rozjede ten jachtigr. A i ta wafle. A ta wafle to udělala dobře, že se na mě rozjela z druhé strany, tím pádem já nemůžu podjet toho jt -ho A musím se rozhodnout, od Koho z nich tajknu? Naštěstí, Paťák má fakt velkou, velkou pohyblivost a uh, se zaplným engine boostem se mi tady povedlo vymanévrovat uh, toho jachtygra, dát mu tady klip, uh, ještě ho zbavit jedních oprav, což je určitě big pok. A uh, tady jsem teďka v takový docela zajímavý situaci, kdy tady je 7-5, na druhé straně je uh, Waffle s TPčkem a tady udělám největší chybu v té bitvě a to je decision making. Dám tady hečkový klip do wafle, která nemá vložku, což je samozřejmě velmi příjemný, jako tank bez vložky, nebo tankem bez vložky nikdy nepohrdnu. Ale tadyhle přijde chyba decision makingu, kde já jsem se, nevím proč, ale rozhodl jsem se si dojet pro tu s 7 5 S tou i 7 Kdybych si dojel pro to tp nejdřív, tak bych z té bitvy vytřískal mnohem víc damage, protože to mám klidně spojnu, to TP přežije až do úplného konce. Tím pádem já tady teďka nabijím a vejstím tady čas, protože jsem dostal od těch 7 pětky, není to vůbec dobrý. Teď mě teda myslo to TP. Jo, bylo tady štěstí na netrefený rány do mě. Ale já teďka místo toho, abych dal klip a nabíjel dál, tak teďka čekám a motám se tady prostě s tou 7.5, pětkou, protože si nemůžu dovolit úplně tejknout ještě ránu. Chtěl bych Chtěl bych, nechtěl bych být one shot až do prostě poslední, úplně poslední fáze hry. Tady se mi povedlo uh, juknout tu 75, nabím hity, uh, dává mi teda až teďka klip, ovšem třeba až po 15-20 sekundách, co jsem mohl uh, dávat klipy do toho TP. Ještě jsem mu tady dal jednu za nula. Kdybych se rozjel na to TP, mohl bych se útočit, mohl bych mu dát rovnou klip. Pak tím, že bych tu nešašil, tak bych rovnou nabíjel. Mm, kdybych se rozjel na to TPčko hnedka v tu chvíli, kdy vlastně jsme se dostali do tady té situace, že měli jenom ty tři heviny, tak bych možná měl třeba ještě klip navíc si myslím, je můj odhad. Každopádně tadyhle mi to trošku přišlo jako ghost shell, každopádně kill shot do S7 5ky a tady rána do je 7 která mě bohužel zabije, ale na damage counteru je pěkných 6200 a tadyhle to už Pucí, doklikají doklikaj úspěšně, takže vyhráváme tady tu bitvu, tady Pája kliká s e-killčem. Takže takhle se dá hrát Molendik třeba například s lightem. 6269 damage, 700 assist, Mko, uh, high caliber a spojenec. Týmová tabulka, něco takového. Mm, ten tým relativně hrál, nějaký lidi hráli nějaký míň, docela, docela v pohodě manšaft. Uh, Druhá bitva, kterou si ukážeme, bude kratší, bude s desítkovým LTčkem a pokud se nepletu, tak je z té druhé strany. Překládám, uh, jestli se ne, ne, tak je, tak je z té stejný. sorry, lhal jsem. Už to je přece nějakou dobu, co jsem ty bitvy, bitvy zahrál, špatně si to pamatuju. Uh, je to v Doubletoomce s najrobým s LTEčkama, ale bitva je pravděpodobně hrána ze streamu, takže jste a někteří z vás mohli určitě vidět, vlastně i tu předchozí. A tím pádem, když je ta bitva ze stejné strany, tak. Takhle já jsem v podstatě ty pozice řekl na začátku s obou stran, takže se asi nemusíme nějak složitě vracet k té druhé straně. Prostě z té druhé strany je lepší ten Ačkový flank než z té, který hrajeme my. A tady přesně to, jak jsem mluvil úplně na začátku, vy pokud najedete sem do agresivních pozic a enemy tým nemá metka a který by vás tady counteroval, tak vy se tady můžete nádherně spotnout celý ten cross do toho města. A tady, tady prostě LTčko. To dělo LTčka je totálně smysl. Já tady zatím mám 100% efektivitu střelby. Padlo uh, padl tam i Hčko, padl tam Detrek, dobrý na i 7 Padl tam pěkný výkřičník a tady je prostě nádherná ukázka toho, jak je to dělo šíleně přesně, šíleně dobrý a tenhle ten tank není balancnutej ani, ani náhodou. Nairobi tady ovšem nepřímně potejkoval docela dost rán, pravděpodobně klip o to TVPčka a já se ho tady teďka snažím treknout, ať ho znehybním, bohužel Nairobi ho teďka asi nalítne baťák. Naštěstí on stále přežívá a já jsem full HP, držím se tady trošku v zádějc. jsem připravený případně tejknou nějaký hábka, Uh, respektive nějaký damage, třeba o to TVPčka, tady to byla asi možná trošku špatně jmenutá rána, no možná trošku RNG, že jsem mu dal uh, jenom za 0 track, ale v zásadě to vůbec nevadí, protože ta 263 strojka mu dá ránu a já tu TV podopínám. Takže už teďka mám při skóre 1, uh, 0, 2800 damage a uh, tady prostě ty H, co to má, uh, ruský Hčka jsou, jsou extrémně hrozně moc silný. Uh, máte 420 alfu, což v kombinaci s tím obrovským reloadem naprosto vražedný. Waffle bez vložky šíleně, šíleně, šíleně moc zabijácký. Uh, tím pádem já si tady uh, bez problému zabijím tu wafly, mám 2 kily, mám 5000 damage a jim zbývají ještě čtyři tanky. Uh, a to jsem v podstatě zatím jenom jezdil po mapě. Ukázka tady té bitvy, nebo proč vám ukazuju tady tu bitvu je, že Uh, je to i úplně skvělá mapa, abyste prostě farmili, protože tady máte hrozně moc crossfire'ů. Máte tady město, kde je spoustu cest, uh, z kterých můžete přijet. I fakt nedělám si srandu, když řeknu, že to je asi moje nejoblíbenější mapa ve hře. Možná to je tím, že je nová. Samozřejmě já jsem člověk, který má rád nové věci. Tady bohužel mi došly nějaký hečka. A tady se ještě na hrobě snaží blokovat ty naše tanky, abych si dal nějaký čísla. Bohužel na to umřel ale já tady tu bitvu vyhrám teda s třema kilama a 6800 damage. Myslím si, že tam byl ten zápal do waffle, takže tam je o něco víc. Je tam 6779. Bylo to samozřejmě MK, byl to tanky z Kemper, byl to High Calibre Spojenec a lepoškozený sedm tanků. Sice jsem první část bitvy střílel na velkou vzdálenost, ale pak jsem hrál v podstatě only close combat. A tuhle bitvu sám taky chtěl ukázat, protože Tohle je ten důvod, tohle je ten důvod, s LTčkem, nebo s jakýmkoliv jiným rychlým tankem máte možnost, a relativně často se dostává mít přesně takovýhle scénář, na midu se dáte spot, ideálně třeba s Čitařem, vy jedete ty ruiny, Čitař dá spot mid, spodnete celý cross heaven, nebo TDčka a jste králové. Takže toliko teda k LTčku a k novým mapě Molendik. Já doufám, že vám tady ta bitva, že vám tady ta bitva, respektive tady ty dvě bitvy, Respektive tady to videjko něco dalo. Doufám, že zkusíte třeba nějaký pozice, o kterých jsem mluvil tady v tom videjku a věřte tomu, že budou fungovat. Tak jo, pokud budu mít, budou budoucnu nějaký další bit na Molendejku s nějakými jinými tří tanku, tak na něm pravděpodobně můžete čekat videjko, ale do té doby vám moc krát děkuji za sledování a budu se nás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a zatím ahoj.